Máme se dívat, děti, na pana Kubáska. Jo, tady se nestřídá, tady se hrajou všichni proti všem, jo. To je bomba. To je zábava. To je krásné. Děti, jste blešky. Namočí hlavu? Namočí hlavu? Tak pojď ale tady za roh. Já vím, že chceš sám, to je úplně jasný. Tady pojď na chytičku. Tak pojď tady na chytičku. Tome, jestli se počůráš, protože si pojď. Ale já on už nemá peníze. Ne, ani na noc. No, ani na noc? Ne. Jenom přes ten digesta. Pojďte do blaka! Takhle to dělal Kuba, jo. To kde máš čepece? Tamhle na lavičce. Namočí taky hlavu. To nic není, Adelko. Hele, ani krev z toho neteče. Teresko, má tam to máš jenom zvečná patru. Nemůžeš až takhle couvat, nejseš mi sama. Ok, prosím, tak si dávejte, tak musíte dát trochu později. No já, tady. Nezastavila, tak... Hele, tady máte musíte jít. Máš alergii? Nemá alergii na to slunčko, ty? Tak to vypadám, já prostě zvíčku. Jak už si pana, stačí, který, jo? Já, tady právě. Zakřič, zakřič, zapeš ti. Zařvi. Zařvi, tady zapeš, že si to budu... To budu vysvětlovat jako nějakou... Zaješ, čauku. Pojď, tady si sedni a ukažím, jak umí řečet. Udej tygra, zaječ. Ale. Že tygr neječí, nechal. No, jo. Tak. Jo, dali. 5-3, náhodnej, ale dali. Tačkové tam rozebírají politickou situaci, ty jo. Děti tam přišli s ničem. Tak já jdu domů teda, když budeš zlobit, jo. Tak jdu! Tak jde, jde na řadě tady. Takhle to máš. Tak pojď. Jo, pojď kopat. Tak jdeš. No. Jako hezky tyčí. On je můj dávky.
limonády, pivo, nějaký párky v rohlíku pro děti. A ještě než bude volná zábava, tak se tady trošku zhodnotíme ten rok, kterým jsme si prošli letos. Měli jsme tady dva týmy, starší příplavku, která byla v podstatě starší mladší, takový mix. Jsem jenom u nás, už nebude švadit jinam, takže... Co? Takže to ti můžeme tam už dát? No jsi toho? Tak budu dávat tady to. Mám ho, když to pojď odsáhnout. A tady to bude krájet. A budeš tam to dávat, když mi co prosím řekne. Vy tam jsi. Ty plasky na hlavu. Přijíš na spadě. Je jedno. Tak to tady. Thank you.